vás tam u mého dalšího videa a tentokrát je to teda deník miminka za čtvrtý měsíc. Já jsem si asi pořádně nic nenapsala, takže se teďka vyhledávám jakoby na internetu, co miminka jakoby by v tuhle dobu měli umět. A zkusím vám říct, co teda samík uměl, neuměl. Celkově samík je takovej, teďka koukám do toho počítače, protože tady nechci zdržovat kvůli němu, takový trošičku jako línější, ale zas na druhou stranu, jakoby není nějak opožděný, jakoby to, co má umět, umí, jenom se mu moc nechce. Takže je to takový u něho složitější. Já trošičku teďka hledám, jestli jsem si třeba náhodou něco nenapsala, ale vypadá to, že jsem si asi nenapsala vůbec nic. Jo, už to mám. Ty jsi vyplnil dudel. On bude dneska v houpačce teda, takže ho moc neuvidíte, protože tady má pověšený hračky, plus se to houpe. On už je teda v pyžamku po koupání, mě to napadlo až potom, že jsem to chtěla natočit, ale 4 měsíce měl teďka pár dní zpátky, tak jsem to chtěla mít natočený. Neustále v jednom kuse by papal, jako papání je jedna velká kapitola u nás. Samík papá to, co 6měsíční miminko, papá tu nejvyšší dávku, co je napsaná na Nutrilonu jedničce a ještě by si kolikrát jakoby dal. Takže opravdu se rozpapal, absolutně nechápu, že někdy byla doba, že jsme bojovali s tím, že vypil 20, prostě rozpapal se šíleně. Papá přes den, už si nedrží ty 3 hoďky, je to tak jako, já už si taky nedržím, prostě někdy má hlad po 4 hodinách, někdy vydrží třeba i 5 hodin, někdy má hlad po 3 hodinách, jo, fakt už si to jako nekontroluji. Ale prostě papal by opravdu jako hodně často. Co tady zajde? Papal by opravdu jako hodně často, přes den má normálně Nutrilon jedničku umělý mlíčko, plus už má příkrmy. A což bylo vlastně i na doporučení pana doktora, protože říkal opravdu, že pokud jeví zájem o jídlo a pokud prostě má opravdu neustále hlad, tak to můžeme zkusit. Takže už má i nějaké jako příkrmy a musím teda říct, že mu to jede. A není to nějaký jako problém, ale o tom já se chci rozpovídat v jiném videu a nebude asi hned tak, protože prvně jako bych chci aspoň ty příkrmy jet měsíc, abych vám o tom vůbec mohla povídat. Takže má příkrmy, umělý mlíčko Nutrilon jedničku a pak má na noc mlíčko Nutrilon jedničku, který v tom je trošku rozdíl, to denní mlíčko noční, mně přijde, že to noční jakoby víc zasytí, ale stejně má dny, kdy v noci se zbudí a pije 2x za noc, takže opravdu dohání, jak může. Jinak teda ve 4 měsících měl 6 kg a délku 60 cm. To je k tomu papání. Opravdu by jako papal stále. Příkrmy, se kterými jsme začínali, tak vždycky jakoby 3 dny a měl zatím dýni, to bylo úplně první příkrm a pak cuketa, takže, takže prostě tomu zatím všechno jelo. Takže pije nějakou 210 ml jako Nutrilonu, někdy mu tam prostě musím dát 240, opravdu záleží jako hlady ho netýrám, jsem se dívala, jestli neusnu. Místa na spinkání jsem tady napsala, protože to se tak jako, víte co, já vám řeknu jeho denní režim, anebo já to projedu, to, co mám v tom počítači a pak vám řeknu ten denní režim, protože to vypadá, že se mi vybije počítač. Takže místa na spinkání, hrozně střídáme. Teď ho pomalinku učím spinkat v postilce dopoledne, protože on má vlastně dopolední spánek, poměrně dlouhý a tvrdý, ale když já tady potřebuji něco udělat, tak zas tak tvrdý ten spánek není, takže ho učím teďka spávat v postilce v ložnici, kde je prostě klid. Jinak spává někdy tady v houpačce, to je, když má takový neklidný spánek, tak já mu to nechám houpat, takže ho to jakoby utiší. Nebo když ho třeba bolí bříško nebo něco, s čím teda jako nějak nebojujeme, musím zaklepat, ale prostě někdy spí v houpačce, někdy spí v košíku, někdy spí a v noci spí prostě v postýlkách. V postýlkách jednu má v pokojičku, jednu má u nás v ložnici, takže podle toho, jakou to vypadá, že bude mít noc, tak někdy je u Katy, někdy si ho v noci dávám k nám, někdy spí u nás prostě od začátku, takže někdy spí teda u nás v posteli, ale to moc zavádět nechci, ale víte co. A někdy v kočárku.
Ve vajíčku taky teda v autě, ale takový ty jako běžný, tak kočárek ho taky zaručeně uspí, takže to jsou takový ty místa. Jinak oblečení má teďka 3 až 6 měsíců, jsou mu 4 měsíce, takže je to jako logický, ale myslím si, že i 6 až 9 měsíců už by normálně zvládl tady tu velikost. Mě štve, že vy na něho ani vlastně jakoby nevidíte. No, takže 3 až 6 měsíců. 62, 68, ale myslím si, že 6 až 9 měsíců by taky zvládl, protože opravdu jako některé hadry jsou mu velice těsný už. Ale zase něco má ještě 56, to jsou třeba takový ty kalhoty z H&M, jo, takže prostě je to jak co, no. Jinak co se týká oblečení, já jsem o tom točila video, ale jako nejoblíbenější značky stále Bodička CAčko. Bodička CAčko, jinak pyžamka. Pyžamka, třeba Lindex, nebo prostě nějaký úplně obyčejný Sincej a takový. A prostě jak co, no, H&Mko něco. Takže takový to, co jsem říkala minule. Teď si teda projedeme, co by to miminko mělo umět. Tělesné změny dítěte. Dítě vás sleduje pozorným pohledem přes celou místnost, to teda musím jako potvrdit, o zrak už má velice dobrý, hlavně rozpozná, jakoby, kdo přijde domů. Musím říct, že je to docela mamánek, protože když ho hlídá manžel, tak mu celou dobu probrečí, když třeba jedu jenom do obchodu nebo něco a jinak se mnou je to úplně zlatý miminko. Docela dobře vás pozná i na dálku, stále častěji reaguje na lidi, jo, to prostě i lidi, který prostě vídáme častěji, tak nemá problém, neplače a nemám nějak zkoušený, nebo takhle neplače ani na cizí lidi, ale jakoby jde vidět, že pozná toho, koho jakoby nějakým způsobem zná. Brouká, žvatla a výská v jednom kuse od rána do večera, je to sice krásný, ale je to krásný, ale on teda je úplně ukecaný jako šíleně, to mě až překvapilo, je fakt hodně ukecaný. Takže ten mluví od rána do večera, žvatla, už tak jako zkouší různý zvuky. Když něco dostane nebo se mu něco líbí, to je pravda, že na hračky reaguje úplně už. To můžete vlastně vidět, já jsem tady pověsila i tady to. A on to furt jako chytá, furt si s tím tady vykládá, hraje, takže na hračky už reaguje hodně. Furt je v hrací dece, to úplně miluje, takže miluje pozornost maminky, tatínka, sourozenců i prarodičů, jako pozornost miluje, to by potřeboval neustále. Hmotnost přibere do 1000 gramů, tak upřímně nevím, jo, o kilo to bylo proti minulému měsíci. Roste přibližně o 2 cm měsíčně, tak teďka měl 60 cm, myslím si, že on jde po 0,5 cm. Stále častěji umí vyjádřit radost, ale také nespokojenost a nebo nepohodu. Je pravda, že teďka už neplače jenom kvůli jídlu, nebo kvůli spánku, nebo něco, ale důvody jeho pláče jsou buď přetaženost, že chce spinkat, že má hlad, nebo že se třeba vzdálím během hry, že třeba si hrajeme nebo si vykládáme a já se mu vzdálím. O ne, tak pojď za mnou. Takže to jsou vlastně takové jako důvody, že už neplače jenom. Už vlastně neplače jenom, že by měl třeba hlad, nebo že by. Tak já to tam trošku níž. Že by měl třeba hlad, nebo že by prostě chtěl spinkat, nebo něco takového. Už plače i kvůli tomu, že třeba si s ním přestanu povídat nebo něco, takže už je to takový. Už tak jakoby je fakt vyjádří svoji nespokojenost a poznáte to na tom pláči, co je hlad, co je ospinkanost a co je vyložený, že si chce jako vykládat. Umí vyjádřit radost, tak to určitě vždycky se směje od ucha k uchu, ať směje se fakt jako často. Vydává zvuky podobné chichotání, výskání a smíchu, ale také delší, případně zdvojené hlásky, tak jak říkám, tak jako vykládá krásně, jinak se krásně směje, už tak jako i nahlas se směje, vždycky je to strašně krásný. A no prostě je to už takový velký mimo, že? Rozvíjí se koordinace ruka-ústa. Ručičku máme v pusince v jednom kuse, ale ono to vypadá, že už mu tam taky rostou zoubky. Strašně slintá a úplně vyloženě se kolikrát u toho tak spírá, steká, když tam rve tu ruku, že to vypadá, že mu fakt jakoby rostou ty spodní zoubky. Takže to si myslím, že nejenom, že chce zkoumat všechno, ale že to je i tím, že tam prostě vylízají ty zoubky. Postupně se ztrácí úchopový reflex, nožky jsou při dotyku s pevnou podložkou natažené. Natažené do vzduchu, koperohraček, odráží se, strašně rád se odráží, hlavně ve vaně.
Takže je to takový jako srandovní. Dítě dosud sahalo po předmětech reflexivně. Ve čtvrtém měsíci se jí snaží uchopit cíleně a dokáže s nimi manipulovat. To je prostě vidět, že on to vždycky chytne ty hračky a chrastí s něma, strašně se mu to líbí a jde vyloženě jako vidět, že jde přímo po těch hračkách. Samo se rozhoduje, zda uchopí chrastítko, s tím si taky hezky hraje, už taky ho mívá hezky v ručičce. Vaše vlasy, no tak moje vlasy, to je kapitola sama o sobě, já musím mít věčně culík, protože mi je jinak furt škube. S posilováním krčních, zárových, hrudních a břišních svalů dítěte dochází k výraznému pokroku v jeho motorickém vývoji. Trošičku už jakoby líp drží tu hlavičku, ale šetra už nedrží jako úplně. Fyzicky zdatnější konec se jí začne otáčet ze zad na bok. Ze zad na bok to zvládne a postupně na břiško to teda ne. I když jako s mojí pomocí trošku, když mu dám ruku na záda, se občas jako snaží, ale jinak on je fakt takový trošku lenoušek, takže moc ne. A v lehu na břišku se natahuje po různých předmětech, no nevím, on moc nechce být na břišku, jako, takže postupně trénujeme. Ale jako říkám, pan doktor říkal, že normálně mu to jde jako krásně, jenom prostě je takový trošku lenoušek, no. Ovládá pohyby hlavy, dokáže ji zvedat, zaklánět a otáčet do stran, tak to rozhodně. Rozpoznává obličeje a výrazy tváře a stále častěji se usmívá. To určitě, jak usmívá se pořád. Jinak teda už je to taková sranda, že prostě víc máme jak si hrát, když to tak řeknu, prostě vykládáme si, ukazuju mu hračky, ukazuju mu taky ty kontrastní kartičky, dávám ho na bříško, Katinka si s ním vykládá, takže jakoby už je víc takových těch, co můžeme vlastně dělat. Výchová, to asi nebudu to, výživa, tak kojení my už nemáme, náhradní, doplňková, návštěva pediatra. Měli jsme kontrolu ve 4 měsících, mimochodem dostal, v minulém měsíci dostal hexavakcínu, tentokrát dostal Bexero, což je vlastně nepovinné očkování, ale já jsem byla za, takže jsme ho dali. Každý si na to udělejte svůj názor, to je mi jako jedno, já jsem ho chtěla. Takže jsme dali Bexero, který je takový agresivnější, aspoň co vím, jakoby u obou dětí. Aspoň co vím, u obou dětí, prostě Katuška měla reakci, Samit měla reakci, takže oba dva měli nějakou reakci po tom očkování. Oba dva měli bouličku, jakoby na noze, Samitku tam ještě stále mám, má to začervenalý, takže chladivý náplastí, opravdu po Bexeru, i něco na sražení horečky, museli jsme dávat i čípek, něco mějte doma, Hexa, obě moje děti byly bez reakce, pokud si správně pamatuju, ale Bexero prostě oba dva zvládly s nějakou určitou reakcí. Samik dokonce první noc docela jako proplakal, že ho to asi bolelo, to místo v pichu, nevím, jakoby po Hexe jsem ani nevěděla, jenom víc spinkal, ale tady to Bexero je docela sranda, takže to dostal vlastně Bexero, měřili ho, zvážili ho, zkontrolovali fontanelu, zkontrolovali to pasením koníků a obvod hlavičky vlastně, a to bylo myslím všechno. Zoubky, no tak mezi 4. a 9. měsícem se tam něco děje, jak říkám, no trošičku mu to jako prostě slintá, takže si myslím, že mu tam něco roste, ale jistě to nevím, že tam jakoby nic přímo není. No a to je asi tak jako všechno k tomuhle. Jinak ještě vám pak teda řeknu, co jsme zažili ve 4. měsíci a jeho denní režim 4měsíčního miminka. Vstane, nebo takhle, v noci většinou nespí úplně celou noc, když je dobrá noc, vstává v 6, když je horší noc, vstává třeba ve 3 a pak v 6. Když je dobrá noc, tak vstává až 6 hodin po celý noci, vstává v 6, jenom si dá mlíčko, spinka. Tak nemám úplně moc paměti, tak vám to musím dopovědět. Takže vstává kolem té 8, kdy už vlastně jako stává úplně, to pak samozřejmě jako převlíkáme z pyžamkám, přebalujeme a tady to všechno jako. No a jdeme vstávat, jdeme sem, většinou ještě tak jako tu hoďku vydrží, jakoby, takže já si obstarám Katarinku a pak budu dávat mlíčko klasicky. Potom většinou usne, to je právě ten dopolední tvrdý spánek, takže většinou to bylo buď v houpačce v košíku, anebo teď ho učím na tu postýlku, takže většinou usne. My dopoledne většinou uklízíme nebo si hrajeme jenom tak jako doma, maximálně tady na zahradě, takže nechodíme s kočárkem, takže dopoledne si fakt dá spánek doma.
Mezitím já chystám oběd jemu, Katarince, takže jakoby mu uvařím nějaký příkrm, já dělám teda příkrmy doma, ale neříkám, že se bráním skleničce, taky už měl jakoby dvě skleničky, takže, ale jinak dělám příkrmy doma. No a vlastně jsem, nachystám mu to, on se pak vyspinká, já mu dám už tady ten příkrm, kdy si ho dá i Katuška, nebo dá si Katuška taky oběd, takže prostě se nakrmijou v ten čas a pak si tady jakoby hraje na té dece. A pak potřebuje zase spinkat, mezi tím samozřejmě přebaluju, a tak to nemám nějak zapsaný. Pak už potřebuje spinkat, takže jde zase spinkat a to je většinou někde v obyváku, a nebo nám to vychází na dobu, kdy se vyspí Katy a jde do kočárku spinkat. Takže to spinká třeba v kočárku, nebo si ho uspím tady a pak jdu s Katy ven. No a pak odpoledne si dám mlíčko a večer, no pak se vlastně, pak už si zase jenom hraje, kouká, koupe se, jo, tak teď mi vyplo světlo, tak se omlouvám, mi se vybil noťas. Koupe se, chystá se do pyžámka, prostě olejčkujeme, dáváme krém na obličej, češeme, přebalujeme, prostě to všechno, takže se vykoupe, dá si pyžámko, teďka koupu obden, někdy každý den, prostě jakdy, jak je špinavý, jak je třeba poblinkaný a tak. No a napapá se toho mlíčka na noc a jde spinkat, fakt jako usíná, jde tady do košíku, je tady s náma v obyváku, kdyby třeba, tak ať nebudí Katy, ale on většinou už fakt spí, takže by normálně jako mohl do ložnice, ale mě jde spíš o to, aby třeba ho nebudil. No a já ho pak přenáším prostě jenom do postilky, kdy už spí v kuse, a pak krmíme až tu noc, nebo případně v 6 ráno. Takže někdy fakt vydrží od těch 8-9 do 6 do rána spinkat kodí kolem ty 8, takže je to docela šikulátko. No a ještě vám řeknu, co se tenhle měsíc událo. Tak to prožil, pokud vím, Velikonoce, jo, takže jsme měli první Velikonoce se Samíkem, kdy vlastně první velikonoční pondělí, kdy nechodil samozřejmě o pomlásce, nějaký balíčky dostal, ale pomláska se mu strašně líbila, takže to měl první Velikonoce takový, že... Pak vlastně byl poprvé v zoo, protože my jsme na moje narozeniny byli v zoo v Hodoníně, takže to byla jeho první zoo, kde se mu to jako líbilo, celou dobu byl vzhůru, koukal v korbičce, ale kde se mu nelíbilo, tak v pavilonu opic, tam fakt začal řvat a prostě se něčeho bál, takže asi těch opic, já nevím, takže, ale tam se mu jako líbilo moc, takže to jsme byli na takovém prvním výletě poprvé v zoo a bylo i hezky, takže to bylo super, to byl moc hezký výlet. Co bylo potom? Procházka, to jsme byli na procházce vlastně rozkvetlýma sadama. No a byla prostě jenom procházka, to bylo v kočárku. No a co tam ještě bylo samý, já ani nevím. To už vlastně bylo teďka, takže to měl ještě čarodějnice vlastně. Čarodějnice, no, jsme byli na čarodějnicích, ale tak to on všechno vidí z kočárku, takže vyloženě nic extra se úplně nedělo, kromě té kontroly, to už jako by víc věcí už se ho moc netýkalo. Takže to už je všechno dnešního videu, uvidíme se zase u dalšího videa a my už jdeme krmit a spinkat, že? A uvidíme se zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. Dej pápa. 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 Pápa, pápa. Papa, papa. Já ho tady asi nerozesněju, ale když tak do vlogu toho dávám docela dost, takže tam vidíte obě dvě děti, jak krásně rostou. Tak jo, tak se mějte krásně, ahoj.